Když jsem slyšela o tomhle projektu, hned jsem věděla, že to je téma, které mě velmi zajímá a velmi jako citlivě a osobně mě oslovuje. Sázení stromů, to mi vlastně dává smysl. Dává mi to smysl z toho důvodu, že pro mě je to investice do budoucnosti. Nejenom investice pro mě, pro moji rodinu, ale i pro další následující pokolení. Tady ta možnost toho, že se nasadí stromy tam, kde už vlastně nemůže vzniknout znova prales, že se nasadí eukalypty, který krásně vonějí, vytváří kyslík hlavně. A případně třeba v tom lese začne nový život, začnou tam třeba zase zpívat nějaký ptáci. Jak se říká, každý muž by měl zasadit strom a zplodit syna, tak nevidím důvod, proč bych já nemohla zasadit strom pro svoje děti. Tenhle projekt je vlastně super v tom, že ty své peníze, které v průběhu času jsem vždycky utrácel nejvíc za letenky, tak najednou můžu investovat nějak rozumně do projektu, který mi přijde jako i strašně blízký, protože mám rád přírodu a v podstatě je to taková rozumná investice. A ještě jednou radost mám. Mám radost z toho, že dáváme lidem práci. Dáváme práci lidem tam, kde mají úplně jiné podmínky. A to mě taky naplňuje. A říkám si, proč nechávat ležet peníze na účtě, když mohou pomoci někde jinde. Je to investice s příběhem, pomůže to hodně lidem a jsem ráda, že u toho s mojí rodinou můžeme být jako jedni z prvních.